bych zde přivítala Filipa Hráčka ze společnosti Google. Je to absolvent FSS Masarykovy univerzity, ale již několik let se pohybuje v komerční oblasti a představí vám své téma, jehož název už vidíte tady. Předávám slovo. Děkuji. Takže, jmenuji se Filip Hráček, už asi 3 roky dělám v Google Česká republika. Nově mám na starosti komunikaci hlavně s vývojáři. Zeptám se, slyšíte mě dobře, protože já jsem trošku na... Jo, slyšíte i vzadu. Jo, super. Jsem trošku nachlazený, tak možná budu trošku jako méně povídat, než bych chtěl. Samozřejmě se všechno pokazilo, co tady je, takže budete asi ochuzení o pár věcí, ale snad... Protože jsme na internetu a protože to nějak funguje zatím, tak mě držte palce, aby to vyšlo. O čem chci dneska povídat je, kam jsme se posunuli, nebo kde vidíme jakoby to, kam se posunuly informace vůbec jako v dnešní době. Poměrně obširný téma, takže to prosvištím docela rychle. Potom řeknu, co to je vlastně Digital Humanities, jestli ještě nevíte. A nakonec zkusím předpovědět konec internetu, jestli se k tomu dostaneme. Tak, nejdřív taková otázečka. Představte si všechny informace vygenerované lidstvem od úplných počátků, pár tisíc let zpátky až do roku 2003. Nějaký penzum informací. Tipněte si schválně, za jak dlouho v dnešní době nám bude trvat, aby jsme vygenerovali to samý penzum informací jako celé lidstvo od minus 4000 let před naším letopočtem až do roku 2003. Schválně. 10 let? Měsíc. Rok? Měsíc? Tři roky? No, maximálně půl roku, tak jsou to 2 dny. A je to asi 5 exabajtů dat. A já vám vysvětlím, jako proč to je, proč toho je tolik dneska. A samozřejmě neříkám to, že by každý 2 dny vzniklo tolik hodnotných dat, jako od roku minus 4000 až do roku 2003. Ale těch dat jako takových, prostě těch jedniček a nul, je opravdu tolik. Za 2 dny, 5 exabajtů. K tomu se ale ještě dostanu, proč to tak je. Je to hlavně teda tím, že se je uživatelský obsah. Už to není jenom o tom, že někdo vydá knížku, ale už je to i o tom, že někdo nahraje video třeba na internet. No a je to taky něco, čemu říkám nové modality vůbec v tom, jakým způsobem jakoby sdílíme obsah. A to bych to zase se předbíhám a ukážu následně, co tím myslím, těma novýma modalitama. Tak, nevím, jak mám, okay. Aha. Dál. Takže, co jsou nové modality? Modalita, co se rozumí modalitou, je, to je cesta komunikace mezi vámi a počítačem. To znamená, klasická modalita, co asi všichni prostě používáte, je text. To znamená, vy, když hledáte na internetu, tak zadáváte text pomocí klávesnice, když prostě potřebujete pojmenovat nějaký soubor, tak zadáváte zase pomocí klávesnice. Postupně do toho přišla myš, že děláte gesta nějaký myší. A může to být ale i pohyb, třeba, nevím, jestli znáte, Microsoft má Kinect, kdy vy se jenom postavíte před nějakou jakoby kameru, nebo spíš soustavu kamer. A co děláte, tak to ten počítač jakoby rozpozná jako gesto. To znamená, vy můžete, jak v Minority Report, můžete dělat takhle a ten počítač vám rozumí. Nám může to být i hlas, může to být v podstatě cokoliv. Ty modality, těch je čím dál víc.
No a my vidíme to, že lidi mají v některých případech prostě mají radši jiný modality než text. Ten text je tady proto, že je takový úsporný, protože vlastně, když vy chcete zadat, já nevím, slovo Bible do počítače, tak prostě napíšete B-I-B-L-E a on to může automaticky poznat jako text. S tím, co kdybychom chtěli už, já nevím, od 60. let zadávat do počítače to slovo Bible pomocí hlasu, tak ten počítač to nejdřív musí tomu rozumět, nejdřív musí mít nějaký zvukový vstup, ten je samozřejmě větší než jenom těch 5 bajtů slova Bible a tak dále a tak dále. Takže je to složitější. Web byl na začátku vždycky, nebo byl úplně jenom textový, až někdy v roce 1993 začalo uvažovat o nových jakoby věcech, které jsou na internetu, které můžete jakoby konzumovat na internetu. A já nevím, kolik z vás tady zná HTML, ale v podstatě první verze toho HTML, to je ten jazyk, ve kterém je jakoby napsán web, tak vůbec nepočítalo s ničím, jako je obrázek. Protože se báli, že když to bude mít obrázek, takže tam budou zprostý obrázky, dřív nebo později, což samozřejmě se nemýlili. No ale dřív nebo později prostě i třeba ty akademici, kteří tehdy hlavně ten internet používali, tak začali zjišťovat, že teda ten obrázek asi bude nutný. Protože potřebujete něco zobrazit, jo? Ať už je to, já nevím, nějaký schéma, anebo prostě třeba mapa. Takže tady tohle je jenom ukázka toho, že prostě Mark Andreessen, který v podstatě stojí za prvním prohlížečem, tak ten řekl, OK, pojďme udělat nový tag img. A boom, a asi do, já nevím, několika měsíců ho zaimplementoval a web začal najednou být i obrázkový, nejenom textový. My máme, v Google vidíme, že prostě lidi, když mají možnost střebávat informaci jako obrázek nebo jako video versus informaci jenom jako text, tak dost často si vyberou to video nebo text. Možná vidíte i na sobě, když si něco hledáte, prostě jak vypadá ptakopisk, tak nechcete to vidět jako text, ale chcete to vidět jako obrázek. A ještě lépe to chcete vidět na YouTube jako video, kde ho vidíte prostě z různých stran, co dělá teda. Tak. Otázka, co je obsahově nabitější, Bible nebo video na YouTube? Bible na YouTube. Typněte si. No, správná otázka. Asi kdybyste se zeptali normálního člověka, tak by vám řekl, že z Bible si vezme víc informací. Je to pro něho informačně nabitější. Pokud byste se zeptali počítače, tak počítač vidí jenom nuly a jedničky a pro něho textově Bible je 3x míň obsahová než jedno 3,5 minutový video na YouTube. To znamená, záleží na to, na co se podíváte. A teďka si představte, že těch videí na YouTube dneska se jich nahraje 30 hodin každou minutu. 30 hodin takovýchhle videí se nahraje každou minutu. Takže už začínáte asi chápat, proč říkáme, že je dneska se nahraje každý 2 dny tolik informací, jako bylo vytvořených od počátku lidstva do roku 2003. Prostě každý člověk si dneska, když prostě tady začnu natáčet takhle, tak udělám za 3 minuty 3x větší množství informací, než je v Bibli, a dám ho na internet. A to samozřejmě má svý jakoby důsledky, protože už jenom to, že je to video, už jenom to, že je to tolik informací a přesto v tom je v podstatě těch informací strašně málo, že jo? Tam za 3 minuty toho moc nestihnete sdělit jako člověkovi. Ale tak je to mnohem jako hustší. Prostě vy, když chcete říct, kdybyste chtěli odvyprávět Bibli pomocí YouTube videa, tak by vám asi nestačilo 3 minuty. A zdaleka by vám nestačilo tolik bajtů, kolik vám stačí, pokud to chcete vyjádřit pomocí textu obyčejného. Tak, no a to teďka se dostávám k tomu, jaká je role Google, kdy my zjišťujeme, že lidi nechtějí sdílet jenom textem, nebo to už jsme samozřejmě věděli dopředu, ale vidíme čím dál větší nárůst toho, že lidi sdílejí věci jinými modalitama než je text. A to znamená, že my musíme se naučit vyhledávat v těch jiných modalitách než je text. Takže
dnešní stav je takový trochu... Vy víte, že když budete hledat na Google dneska Madonna, tak se vám zobrazí i videa na téma Madonna. Stejný jako s tím Potokopiskem, když teďka budete hledat Potokopis, tak tam budete mít Wikipedia o Potokopisku, budete tam mít obrázky a budete tam mít pravděpodobně i nějaký to video. No ale tohle, jakoby, to je takový podvod v tom, že my nehledáme ve videích, kde je Madonna. My hledáme videa, které jsou popsané textově, že je tam Madonna. To znamená, kdyby bylo nějaký video na YouTube, který by se jmenovalo Ptakopisk a byla by tam Madonna, tak my vám ho nenajdeme, když budete hledat Madonna. Což je pochopitelný, ale začíná to být problém, protože lidi nepopisují všechno, co vidí ve videu a nepopisují všechno, co nahrávají na YouTube a nepopisují všechny obrázky úplně dokonalé, které dávají. Ale přitom jakoby se čím dál víc chtějí, aby se takovéhle věci nalézaly. To znamená, a nalézaly. Takže to je problém. Takže jsou nějaký první vlaštovky, které tady tohle řeší. Jedním z nich je něco, co jsme spustili pár měsíců zpátky, a to je machine transcription. To znamená, my umíme analyzovat hlas, umíme zjistit, co člověk říká. To znamená, proč to nepustit jakoby na YouTube video, takovouhle věc, a neskusit zjistit, co ten člověk v tom videu říká. To znamená, že čistě zatím to umíme v podstatě jenom pro angličtinu a jenom pro videa, které jsou vyloženy jenom jako hlas, to znamená, když někdo někde něco říká jako já teďka, ne ve chvíli, kdy to je prostě třeba hip-hopový video, tak tam to neumíme. Ale už teďka to znamená, že vy můžete hledat třeba nějakou quote, nějakou citaci v rámci videa, který vůbec není popsaný. A prostě nahrajete si vlastní video, nebo nahrajete tady tohle video, kdyby bylo v angličtině, nahrajete na YouTube a po nějaký chvíli vám to to YouTube samo přepíše do textu a v tu chvíli vy prostě, když si vzpomenete, sakra, ten Filip někde v nějaké minutě říkal něco o Ptakopisku, tak si zadáte Ptakopiska a vyjede vám to. Takže to je první taková věc, která už nějakým způsobem existuje. Pak je image recognition. Řekněme, že mě zajímá to, prostě chci třeba vidět, jak vypadá Washington. Jenže Washington není jenom město, ale je to i člověk. Takže pro mě je třeba důležitý, abych řekl tomu počítači, tomu vyhledávači, že jo, já chci Washington, on mě ukáže všechny možné obrázky, které se nějakým způsobem týkají jako Washingtona, nebo které jsou popsané textuálně jako Washington, ale já si z toho vyberu jenom ty obrázky, které mě zajímají, a to jsou ty obrázky toho města. To znamená, tohle opravdu začalo jako vyhledávání Washingtona, a samozřejmě, že mě to vyhodilo jako první George Washingtona, ale jako třetí obrázek třeba, tam bylo tady ten Kapitol, tak jsem si řekl, já chci podobný obrázky, jako je tenhle. A ten systém sám automaticky na základě analýzy toho obrazu, ne toho textu kolem, ale obrazu, tak zjistil, že tohle já chci, a ukázal mi všechny ty obrázky, které takhle fungují. Pak je tady modalita na straně vstupu. To znamená, to, co jsem teďka říkal, tak to je to, co všechno se dá dělat nově při přijímání nějakého obsahu. Takže vy se díváte radši na video nebo než na text. Ale pokud třeba někam jdete a pospícháte, tak vy chcete spíš vidět... asi nechcete prostě všechno ťukat jako text, jo. A dneska už v podstatě není důvod, proč byste museli všechno ťukat do počítače jako text, zvlášť když je to tak otravný, jako někdy to je, protože prostě jste zrovna v tramvaji, hází to s váma, máte malinkatej přístroj a do toho musíte nacvakat prostě poměrně dlouhej název. A potřebujete to teď hned. Takže existuje něco, čemu říkáme voice search, a to je to, že vám to automaticky zanalyzuje to, co říkáte. Já jsem myslel, že vám to ukážu tak, aby to bylo vidět, ale hold, mě budete muset věřit, no já to ukážu tady nějakým prvním jako nadšencům. Takže tohle se jmenuje kabinet informačních studií a knihovnictví, že? Takže představte si, že běžím a nevím, kde to je, tak zkusíme. Kabinet informačních studií a knihovnictví.
našlo. Jo. To znamená, bylo to rychlejší než... Jo, vybíjím se mi baterie. Tak to je voice input. A v tu chvíli, kdy to umí jakákoliv věc, na kterou si vzpomenete, kdykoliv prostě vy potřebujete něco rychle si vyhledat, anebo třeba napsat SMSku a nechcete to ťukat, tak je to pro vás rychlejší, když to prostě nadiktujete tomu telefonu. A vidíte, že to funguje v tuto chvíli poměrně na složitý záležitosti, které jsou dlouhé a tak dále a tak dále. A funguje to i pro češtinu. Tak to je voice search. Další zajímavá věc, kterou tady teďka nebudu ukazovat, ale je Google Goggles, což je zase analýza obrazu a zjištění, co to je za věc. Takže třeba představte si, že nevíte, jak vypadá George Washington a vidíte ho někde na stěně. A teďka, jak byste asi při textové modalitě vstupu byste to asi řešili hodně těžko. Že byste viděli prostě nějakýho pána, to byste řekli, tak bílý vlasy, kudrlinky a ksicht. Prostě nevím, jak bych to jako popsal textově. Ale když prostě máte nějaký z tady těchto věcí, jako je třeba to Google Glass, tak to jenom namíříte na toho Washingtona, dáte cvak a on vám to pošle, ten obraz pošle někam na server, tam se podívá úplně stejná technologie, jako jsou ty similar images, že zjistí, že tady tohle je podobný jako tady tenhle portrét George Washingtona a ukáže vám už prostě výsledky pro George Washingtona. Vy se o něm nějak něco dozvíte třeba. Tady v tomhle případě úplně nejlíp to funguje samozřejmě na věci, které jsou známé, jako je obraz, to znamená, kdybyste to namířili na Monu Lízu, nevěděli, kdo je Mona Lisa, tak vám to něco vyplivne. Ale samozřejmě není to jenom kvůli tomu, že nevíte, že něco je to a to, ale jenom kvůli tomu, že třeba buď to jste zapomněli, jak se přesně jmenuje tady tenhle obraz, víte, jak se jmenuje, ale nechce se vám to zadávat, tak to prostě jenom namíříte a vyfutíte. Takže, co to znamená pro vás, jako pro lidi, co třeba budou v budoucnu nějakým způsobem se pohybovat na internetu? Tak nemyslete na web jenom jako na textové médium, to je asi jasný. Dneska už prostě to není jenom o tom, že tam přibývají texty, přibývá tam mnohem, mnohem víc videa, mnohem, mnohem víc obrázků než textů a tak dál. Pokud můžete, začněte využívat a publikovat multimodální obsah, ne? Když se rozhodnete, že dáte na internet návod, jak něco udělat, tak je pro vás v tuto chvíli mnohem výhodnější dát ho tam jako video, protože ti lidi si to mnohem radši se podívají, jak to někdo dělá, než aby si to četli. V mnoha případech neříkám, že to je vždycky tak. Tak. Já zase říkám, že to budu prokládat jakoby nějakýma chvilkama pro otázky, takže jestli máte někdo... Tohle byla modalita, to znamená nový modality, tak jako já se rád vyzval k tomu, jestli máte nějaké otázky, tak abyste je řekli hned teď, protože pak na to zapomenete. Ne. Ano? Jo. To mě taky překvapovalo, když oni to spustili pro češtinu poměrně rychle, po tom, co vlastně byla angličtina. A na jednu stranu to dává smysl, protože vlastně čeština přece jenom má těch jakoby možných, jak se to řekne, pronunciation, jako těch možností, jak něco říct, tak je míň než u třeba angličtiny výslovnosti. Jo. Takže tam to dává smysl. Na druhou stranu jsou tam věci, které jsou zase naopak složitější u toho rozeznávání jazyka pro češtinu. Takže tak. No. Ještě nějaká otázka? No. Takže v tomhle případě... Jo, to je, v tomhle případě je to Google, to znamená, že my máme, protože umíme vyhledávat v obrázcích, jak jsem ukazoval, tak my máme prostě penzum všech obrázků a ty obrázky jsou zase na základě toho, že u té Frida Kahlo je vždycky napsaný někde v textu Frida Kahlo, tak my zjistíme, aha, tak tohle bude asi obraz, který se jmenuje Frida Kahlo, nebo zjistíme, že na Wikipedii, na stránce o Fridě Kahlo je tady tahle obraz přesně.
Takže my to dokážeme jakoby zpětně udělat, aniž by to někdo zadával, jako aniž by fotil všechny obrazy na světě a potom jako říkal, co to je. Jo? Takže dá se prostě takhle zpětně analyzovat. K tomu se taky dostanu, to je zajímavý. Ještě otázky? Ne? Tak teďka co ty Digital Humanities, co to je? Setkal se s tím někdo? Ruce nahoru, Digital Humanities? Ne? Jo? Jo. Můžu to už já s tím udělat, nebo tady tu aplikaci nějak stáhnout? Určitě. Teďka nevím, jestli Google nebo VoiceSearch. VoiceSearch určitě, jo. Takže normálně v iPadu. Máte nějaký App Store nebo něco takového a tam bude Google Voice. A jakmile si to stáhnete, tak můžete dělat. Musíte být na internetu, aby to fungovalo, ale funguje to v iPhoneu, v iPadu, na Androidu. Že? Je to vyzkoušený. Jo? Super. Tak Digital Humanities. V podstatě Digital Humanities není nic jiného než spojení humanitních věd a IT, informační technologie. To znamená, že čistě jakoby úplně v tom nejhloupějším způsobem to je, když vy píšete něco ve Wordu a píšete něco v sociálních vědách, tak v podstatě děláte Digital Humanities. Ale samozřejmě, že to je spíš častěji bráno z toho víc konkrétnějšího způsobu a to je to, že vy máte nějaký penzum informací v digitální podobě a místo toho, aby to byly informace typu kapalnost jednotlivých látek, tak jsou to informace typu o čem se psalo, v který době a vy potom z těch dát něco vyzobáváte, nějaký zajímavý informace. A já teďka pojedu jednotlivýma věcma, které jakoby mě zaujaly a které mě připadají zajímavý, co nabízí Google a samozřejmě těch Digital Humanities věcí a nástrojů je mnohem víc. Vy možná znáte, my jsme se třeba na FSS učili SPSS, to je taky jakoby Digital Humanities, že jo, protože vám to umožní dávat statistiky, si hrát se statistikama, nebo Atlas. To je zase, že máte, že nějakým způsobem kódujete texty a potom z toho necháváte si dělat jako grafy a prostě řešíte humanitní problémy digitální technologií. Tak, Google Books. Znáte všichni Google Books? Používáte? Jo? Ne? To je jenom takový jako oslý můstek k tomu, co chci ukazovat dál, ale v podstatě jde o to, že máte, já nevím, když si dám, si dám nějakého oblíbeného autora a hnedka vidím nějakou knížku, kterou si můžu okamžitě listovat. Příjemný na tom je, že to je, protože to je digitální, tak vy v tom můžete hledat. To znamená, vy můžete si říct, OK, tak Marshall McLuhan jak často mluvil o televizi. Jo, ne, to jsem zrovna blbě zadal, tady. A můžete jakoby porovnávat, jestli třeba někdo, úplně ten nejprimitivnější způsob, protože to je v digitální podobě, protože máte možnost v tom hledat, tak můžete prostě porovnat, jestli McLuhan psal o televizi víc za mladá nebo za stará. Co je příjemný je, třeba mě to hodně pomáhalo při studiu, bylo to, že vy vlastně máte nějakou knížku, většinou, když studujete, tak snažíte se mít tu knížku normálně ve fyzické podobě, ale problém je v tom, že v ní neumíte hledat, respektive jste odkázaní jenom na index vzadu. A co můžete udělat je to, že vy prostě si řeknete, já si pamatuju, že tady Marshall McLuhan někdy mluvil o něčem, jako je Global Village, a tak prostě jdu do Google Books, vyhledám si, kde to bylo, nalistuju si tu stránku a jsem doma. Takže to je Google Books a v tuto chvíli nevím, jestli to zaznamenali, ale nám se podařilo udělat, jako českému Google se podařilo udělat dohodu s Národní knihovnou českou a že se bude digitalizovat asi 200 000 knih z let 1600 až 1800 něco
a bude se to prostě digitalizovat, bude to na internetu, bude to kdykoliv k dispozici. Takže jako další penzum vlastně věcí, které zatím nejsou vůbec dohledatelné, protože jsou někde prostě v archivu a nejsou samozřejmě dohledatelné, nedá se v nich hledat. Tak, představte si, že máte tady tyhle všechny věci, co se s tím dá dělat. Když máte, představte si, že máte všechny v podstatě knížky, které kdy byly vydané v angličtině, tak co všechno můžete vymýšlet. Tohle je věc, která se mi hrozně líbí, říkáme tomu Books Engram Viewer. A je to o tom, že my máme teda knížky, které byly vydané od roku někdy prostě řekněme 1600 až do dneška. A víme, máme informace o tom, co se kde psalo a samozřejmě jaký bylo, jak moc se vyskytovaly různý slova v různých dobách. Takže když si dáme třeba, jak se mluvilo o Česku v anglicky psaných, v anglicky psaných knihách, tak tohle je, mimochodem to, tohle je procentuálně, to znamená, je to kontrolovaný vůči tomu, kolik se vydalo ten rok knih. A vidíte, že hodně se psalo o Česku kolem, to bude asi rok 69, 68. To je tady toto. Pak to šlo dolů a tak různě, co se dělo zrovna to. A potom teďka to jde hodně nahoru z nějakého důvodu, nevím proč. Teď jdu... Když si někam napsal, co všechno se dá tady s tímhle dělat, jo. Takže třeba... men a women. Jak moc se píše o mužích a ženách. Já postupně jako budu dělat další věci, to znamená třeba třeba love a success. Tady vidíte, že love je to modrý, mnohem více psalo jako zase, je to vydělený počtem knih, které se tehdy vydali, to znamená relativně se víc psalo o lásce kdysi dávno, 1840 třeba, nebo 1800 něco byl ten nejvyšší vrchol a pomalu to jde dolů, zatímco success je tak na té podobné úrovni. Když dáme God, tak vidíte, a taky nepřekvapuje, že někdy v roce 1900 se psalo víc o, zase relativně se psalo víc o Bohu než dneska. A teď, tohle je dobrý, komunism a terorism. Sválně si typněte, jak by to tak mohl vypadat ten graf. Jo, samozřejmě, že v roce 60 se psalo nejvíc o komunismu v 60. letech a někdy těsně před 80. lety začal prostě hodně nahoru ten terorismus. No a teďka já bych jako vás požádal, abyste ideálně třeba v následujících 3 minutách se zkusili sami zamyslet nad tím, co byste, protože tohle je nástroj, který vám v podstatě může ukázat nějakou zajímavou věc, která se dělá od roku 1800 až doteď v celém penzu všech knížek, které byly napsané. Zkuste si vymyslet něco, nějaký 2 slova, nebo 3 slova, nebo jenom 1 slovo, které by mohlo být zajímavý zadat tady do tohohle nástroje a který by vám možná mohl ukázat něco, co buď to už čekáte a teďka byste si to chtěli potvrdit, a nebo něco, co možná nečekáte a co by vám možná třeba dalo námět na semestrální práci nebo cokoliv dalšího. Začněte hnedka, já vám jenom ukážu, tady k tomu jsou nějaké jakoby návody, kde tady je třeba, jak moc se vyhledávalo slovo kindergarten, nursery school a jak moc se od 70. let začíná
zvedat slovo childcare, což je jakoby taky něco říká o tom, jak společnost prostě vychovává děti. A tady máte velmi podrobný návod i s nějakýma odkazama na to, co třeba Harvardská univerzita jakoby má nějaký tipy na to, jakým způsobem tady tyhle věci to používat. Co všechno ten fond obsahuje? V podstatě všechny knížky, které byly vydané od roku možná 1600 až do roku 2000, s tím, že do toho roku třeba 1800 bylo tak málo knih, že tam občas takže to moc nevypovídá. Jo? Tady vidíte, že pravděpodobně v roce 1650 je tam něco bylo třeba v nějaké knížce se objevilo slovo, které vypadalo jako komunism a ten systém jakoby to přečetl jako komunism, přestože to tam není. A nebo to tam opravdu bylo, to nevím, ale myslím, že asi ne. A tím pádem jako ty data z téhle doby nejsou úplně jako ideální, ale řekněme od roku 1800 až do roku 2000. Používáte na databázi Google Books? Tak, ano. No a když budete mít, teďka fakt vám dávám ještě 2 minuty a zkuste si to buď to zapamatovat nebo dát do hlavy, proč vás do tohohle nutím, protože jestli jste aspoň trošku jako já, tak vy po tom, co vám tady tohle odpřednáším, těch nástrojů bude ještě hodně, tak vy si řeknete, je tohle super, ale řeknou později na to zapomenete, co se tady všechno říkalo a už nikdy nebudete mít ten jakoby popud k tomu, abyste se do toho podívali, abyste si něco sami vyzkoušeli. Takže proto já po každém tom nástroji se budu pokusit jako zastavit a nechat vás, abyste se nad tím zapřemýšleli, než abych na vás tady házel nějaký svý nápady. A když budete mít nějaký dobrý nápady, tak to na mě křičte a to budu zkoušet za vás. Ropa. To je dobrý. Ano? Aha. Peníze jdou dolů. Dobrý je třeba Crysis a Gold. Aha, tak to ne. Gold je nahoru. To mě překvapuje, že se v roce 1930, tak je tady třeba, co tady máme? Tak sex, že jo? Jsme měli sex a Bůh. Jo. No. Země v průběhu druhé světové války šel Bůh dolů a sex se držel. No a v 70. letech šel sex nahoru, to je super. Ještě nějaký nápady? Smrt? Super. Jo, je to hezky. To je trošku nespravedlivý vůči Microsoftu, ale nejsi vybral lepší jméno firmy. Aha. Tohle už je, to už jdete hodně jako do současnosti, což vám ještě ukážu něco dalšího, ale zkusíme. Jo, tak tohle třeba nic, jo. To je fakt málo, nebo? Co něco děje? Aha, no to možná. Aha. To nechápu.
Ještě někoho něco napadlo? Mě napadlo love a last. Aha. Jo, to se bylo, no to se skoro ne. Ale last bylo víc jako v minulosti, to je zajímavé. A love a sex? No jo. Tak, takže tohle jsou věci, které by vám mohly třeba pomoct v tom, jakoby se něco dozvědět nebo na něco narazit a třeba to potom víc doproberat. Tady vidíte, že vy třeba si můžete hnedka, jak tady máte to Love a Sex, tak se můžete tady tohle hledat v těch Google Books, jako co se teda psalo o Love v roce 1864 až 1868. Takže můžete jít do hloubky, není to jenom o tom, že vidíte nějaký hezký graf a hotovo. A další věc je to, že vám nabízíme ty raw data. Ty, jakoby, ne, my tady vám ukážeme krásnou křivku, ale vy můžete jít dovnitř, můžete si stáhnout prostě celou tu tabulku, kde je napsaný o jednotlivých těch slovech, jak moc se vyskytovaly přesně a tak dál. Takže vy můžete prostě do toho hodně jít do hloubky. Tak. Takže to byl Ngram View. No chodem, já vám potom tady tuhle prezentaci nějakým způsobem nazdílím, takže vy si nemusíte psát, kde to je a ani si možná nemusíte psát, jak se to jmenuje, protože prostě si tady naklikáte ty jednotlivé věci. Tak. S tím Ngram Viewer je jedna jako zásadní problém. A to je to, že vy v podstatě hledáte jenom v tom, co bylo publikovaný. To znamená, že vy v podstatě se díváte na náladu spisovatelů a autorů knih a ne na náladu všech lidí. To znamená to, že se psalo o love v nějaký době víc než v nějaký jiný době, ještě neznamená, že normální lidi, že to byla prostě jako věc, která vyjadřuje celý svět, ale bylo to třeba jenom o tom, že v roce 1840 byli v podstatě jediní lidi, kteří mohli psát knížky, velmi bohatí a tím pádem prostě tady takovéhle věci řešili, zatímco normální lidi řešili mnohem přízemnější věci. Takže dokážete mi říct, co v dnešní době, tohle už bohužel nemůžeme jít moc do hloubky jako do minulosti, ale zkuste si tipnout, co je v dnešní době něco, co jakoby píše každý z nás, každý den a co může vypovídat o tom, nad čím přemýšlí, co chce, co mu vadí a tak dále. Facebook? Ale Facebook nemá úplně každý. SMSky, jasně, to by šlo asi, ale k tím zase nemáme přístup. E-maily, taky nemáme přístup. No. Twitter a zase jenom část lidí. Tak. Takže všichni hledáme na internet, nebo ne všichni, ale velká spousta lidí vyhledává na internetu. Takže my můžeme se podívat na to, jakým způsobem se v jednotlivý dny, jednotlivý měsíce za poslední třeba 10 let se vyhledávaly různý výrazy. A můžeme to zase porovnávat mezi sebou, můžeme to porovnávat v geografiích různých. A výhoda je v tom, že se toho napíše mnohem víc než těch knih. A že těch lidí, kteří to napíšou, je mnohem víc. Takže z toho vydalujeme zase mnohem víc informací, které jsou mnohem lépe jako statisticky významné. Prostě. Je toho hodně. Tohle napadlo samozřejmě spoustu lidí, ale mně se strašně líbí věc, která se jmenuje Google Flu Trends, kdy my jsme schopni předpovědět, jestli bude chřipková epidemie třeba za týden nebo nebude. Podle toho, jak lidi hledají věci typu škrábání v krku, cold rags a tak dál. Jo. Takže já vám ukážu, jak to funguje. Bohužel tam není Česká republika, protože jsme moc malí, co se týče toho vyhledávání, takže tam nejdou... tam není ta statistická masa těch dat, jo, ale já se podívám třeba tadyhle na Polsko. A tady vidíte, že jakoby něco jako epidemie asi proběhlo, i když to nebylo zdaleka tak hrozný jako v minulých letech.
a už to jde dolů. Můžete si prostě, teďka vidíme jenom 2009/2010 a můžeme se podívat, co se dělo, že v roce 2004 až 2005 tady byla mnohem později ta chřipková epidemie než dnes. A fora je v tom, že my v podstatě tady tímhle způsobem jsme mnohem rychlejší než World Health Organization, protože vemte si, že člověk nejdřív začne ho škrávat v krku, tak jde prostě a pár z nich začne hledat škrábání v krku, Coldrex a tak dál, nebo já nevím, pastilky. To už je první indikace, která jakoby nám říká, aha, tak tady se něco děje, tak možná, že to půjde nahoru, ten graf a tak dál, a tak dál. Ale ten člověk ještě třeba týden bude pořád jako chodit do práce a nic jako moc jiného nebude dělat. A pak třeba po tom týdnu už jako fakt lehne, tak půjde k doktorovi. A teďka je další týden, než ten doktor zjistí, že mu tam začíná chodit víc a víc lidí, a než to nějakým způsobem zase se nareportuje někde do nějakého statistického úřadu nebo do něčeho takového, tak je to další týden. Takže když vy zjistíte z televizních novin, že je v Česku chřipková epidemie, tak už ta chřipková epidemie je už docela dlouho a už máte, už pravděpodobně ležíte doma a máte chřipku. Zatímco tady v tomhle případě, když to jde nahoru, ta křivka, tak ještě vůbec nikdo nic neví. Ale jenom prostě ti lidi jednotliví, kteří jsou jakoby nachlazení, tak prostě hledají. Takže to jsou flu trends. Tady vidíte, kde je teďka nejvíc jako chřipková epidemie, tak je Rusko a Spojené státy. A vidíte, že prostě úplně jižní polokoule je zdravá jako řípa, protože tam mají hezký počasí. Tak. No a tohle by se dalo zobecnit, jo? My můžeme se podívat na to, co se vůbec vyhledává ve vyhledávači, jako je Google. A nejenom prostě chřipka a Coldrex a tady tyhle věci, ale i prostě cokoliv jiného. A proto existuje nástroj, který se jmenuje Google Insights for Search, kde vy si můžete říct... A tady jsou ty věci, které jste chtěli, třeba někteří z vás chtěli, já nevím, Bill Gates versus Steve Jobs. Jo? Tak tady by to šlo asi, protože to už jsou nové věci, které lidi prostě hledají, o který mají zájem. A ty data jsou už mnohem hustší a nejenom na rok, ale jsou prostě k dispozici vlastně na skoro na jednotlivý dny. Jo. Takže zkusíme Bill Gates a Steve Jobs. Teďka hledáme globálně 2004 až současnost. A tady vidíte, že teda Bill Gates hodně vedl, ale Steve Jobs v poslední době jde jakoby hodně nahoru a vlastně teďka překonal, jo. Rok 2010. Máte k tomu i nějaký zabodaný šipky, jako co se zrovna dělo v ten den. A dokonce tady máte prognózu, když to vypadá s nějakým hledáním velmi podobně rok od roku, tak my se vám zkusíme načrtnout, jako jak to může vypadat dál. Takže pomalu začněte zase vymýšlet, co byste vyhledali. Já tady zkusím ten nebo oil a hybrid. Hybrid, to jsou takový ty hybridní auta. Aha, tady to moc nevidíte. Zatím pořád dole. Jo, tady bude možná to crisis. Jo, je to nejší. A já to zkusím... Tak jinak, takže Harry Potter, Twilight,
Takže co tady vidíte, Twilight nastoupil asi někdy kolem roku 2008 říjen, to možný, nebo začal být takový jako populární. A tady tyhle spajky evidentně budou jednotlivý vydání knih Harry Potter. A víte, že pořád ještě, jo, tohle bude zase, to bude jednotlivý. Jo, filmování. Jo, aha, OK. Zase teďka už pomalu přemýšlejte nad tím, co byste všechno chtěli zjišťovat. Tohle bylo celosvětový, jo. Zajímavý je samozřejmě i, nebo ještě zkusím další věc, a to je třeba Sony, Samsung, a nevím, LG. A tady vidíte, že co nám, jo, Samsung nám jako hodně překonal už vlastně v roce někdy 2009, nám překonal Sony. Jo, a vidíte tam i tu prognózu, že to půjde i dál, teda podle všeho. No a teď... teď my můžeme jít do České republiky. Udělat to samý třeba. Že tady vidíte, jak to je v České republice, vidíte, že se to moc neliší od toho, co je na světě. Ale my třeba chceme porovnat jednotlivá časová období. Co? Kofola. Jo, vidíte, tady tyhle, zase, ty vzrůsty, to jsou reklamní kampaně Kofoly, které jsou vždycky před Vánocema. Takže vy můžete vidět jako, a pak samozřejmě tady tohle je léto, vždycky. Jo. Ještě možná hezčí je cukroví. To vás asi nepřekvapuje. Ježíško, no, to se bojím, že už bude moc. No, to ne. Ale co jsem chtěl ukázat je cukroví a dieta. Aha, pozor. Jo. Vyhledáváme dotazy. Že vždycky jako cukroví, když je nahoře, tak dieta jde dolů. A ty se potom, co jde cukroví dolů, tak dieta jde nahoře. Tak máte nějaký další dotazy na statistiky vyhledávání? Dolar a euro. Dolar a euro. Česku, jo? Nebo celou světu? Co to je? Jo. Jo, další věc je, že vy můžete takhle zajet dolů a zjistit, kde se to, co se teda hledá kolem dolaru, dolar kurz a tak. A i kde se to hledá třeba relativně víc než jinde. Facebook? Chceme to s něčím porovnat? Yep. MySpace, no. No. Facebook je červený, jo. Ale... No. Tak. Takže doufám, že vás to jakoby zaujalo a třeba si budete vyhledávat sami něco. Jak říkám, ten engram je věc na větší historii, je to o tom, co se psalo v knihách, je to takový to víc oficiální,
jakoby, co je navenek. A tohle jsou věci, které prostě vyhledává každý z nás každodenně. To znamená, mělo by to víc odpovídat té náladě jakoby toho normálního člověka. Tak, další hezký grafky jsou Google Public Data Explorer. Některé instituce a země dělají to, že dávají navenek data, a to poměrně hustá jako data o tom, co se dělo v jednotlivých zemích a tak dál a tak dál. A ty data jsou veřejně k dispozici a samozřejmě ale málo kdo se v nich vrtá, protože jsou to obrovitánské tabulky a je strašně těžký, nebo pro normálního člověka prostě si asi jenom tak nesedne a nepodívá se na statistiky Světové banky jen tak z plezíru a nebude si z toho dělat grafy. Protože je to fakt hodně dát a třeba prostě by to do toho Excelu ani nenarvali. Existuje projekt zase v Google, který se jmenuje Google Public Data Explorer, a ten vám takým hezkým docela způsobem vizualizuje to, co je jako public data. V tomhle případě tohle je graf, kterému se říká bublinkový graf, a ten je hezký v tom, že on je jakoby vysazený jednak v čase, a ukazuje 4 různé metriky o jednotlivých, tady v tomhle případě jsou to státy, jo? To znamená, tady tohle je třeba Indie. A vy o té Indii víte, že ta velikost, to je kolik je tam lidí v roce 2008, teďka jsme tady vidíte rok 2008, takže velikost je něco teda přes tu miliardu. To 2,4 vlevo, tak to znamená kolik je fertility rate, to znamená kolik jedna žena má porodů. 2,74. To, co je dole, je life expectancy, to znamená, když se narodíte, kolik asi pravděpodobně budete žít let. A to je všechno, co tam vidíte. A pak je tam teda ta časová osa. No a teďka si představte, jo, ty data, co stojí za tím, máte všechny data od roku 1960 až do roku 2008. A pro každou zemi, jakože jich je poměrně hodně, tak tam máte všechny tady tyhle tři věci. To znamená, kdybyste to dali do tabulky, tak si z toho zblázníte, nic z toho neuvidíte, protože to bude prostě obrovitánská tabulka. Kdybyste to dali do jedné nějaké křivky, tak uvidíte jenom jednu z těch veličin. To znamená, zase vám to jako nebude tak moc jako napovídat. A navíc uvidíte těch čar tolik, kolik je zemí na světě. To znamená hodně. Jo, ještě jsem zapomněl, že jo, tady se rozhodli, že jednotlivé ty země budou barevné podle toho, co je to za region, to znamená East Asia a tak dále, a tak dále. Já to otevřu ve větším trošku, ať vidíte. Tak, Česká republika je tady taková malá věc, tady toto. Vele Barbadosu, jo. A teď si kouknete, co jakoby se děje, jo. Tohle je prostě rok 1960 a vidíte tady, že tady máte Čínu, 667 milionů obyvatel, Indie, tady je Japonsko, Francie a tak dál, a tak dál, a tak dál. Tady je Afghánistán. A vždycky to berte tak, že to, co je nahoře, je čím víc nahoře, tím víc se tam rodí dětí. Čím víc dole, tím víc se tam rodí dětí. Čím víc doprava, tím další život, přesně tak. Čím víc doleva, tím kratší život. A čím větší kolečko, tak tím víc lidí. Jo. A já teďka rozpohybuju. Tohle je docela optimistický, že jo? Všichni jakoby jdou tím správným směrem, ale někteří jakoby zůstávají pozadu. A taky vidíte, co se stalo, co vlastně třeba Čína, co uběhla za obrovský... Tohle je Čína, jo? Tady jsme my. Tohle je Čína, já to budu pauzovat.
Čína od roku 1960 do roku 1967 pravděpodobně zlepšovala hlavně to jakoby life expectancy, to znamená lepší medicína. A teďka, co se stalo v roce v 70. letech, možná víte, hodně šlo dolů počet dětí na jednoho člověka. Víte proč? Politika jednoho dítěte. A teďka zase, tohle je 88, pořád to jde dolů a pořád jde to jako life expectancy hodně daleko. To znamená, že vlastně vidíte, že Čína už se hodně přiblížila České republice v tom, jakoby aspoň podle těchto dvou dat, tak jak moc se tam žije dobře a jak moc se to... Taky je tam hezký vidět, podívejte se na to, co dělají evropské státy, ty jsou ty modrý, jo? Tak vy vidíte, že samozřejmě Evropa jako hodně dlouho byla vepředu ze vším, ale jediné, co se dělo, tak je pořád se zmenšoval fertility rate. To znamená pořád méně dětí, ale až teďka v poslední době najednou se jakoby všichni odrazili a jdou nahoru. Ještě je to samozřejmě moc málo na to, aby jsme z toho něco jako vyvozovali, ale zdá se, že jakoby to, že Evropa vymírá, tak že se to začíná obracet. A tohle všechno jenom z toho, že jsme se podívali na jeden graf. A mohli bychom se prostě podívat na jednotlivé ty body v tom grafu a zjistit, co se tam dělo. A vždycky by to dávalo jako poměrně dobrý smysl. Já zkusím ještě... Někde, kde byla válka, tak třeba Korea. No, tady to moc není vidět teda, ale... Dost často vidíte jako poměrně dramatické změny ve chvíli, kdy se něco děje a můžete krásně navázat na to, co se v tu chvíli stalo. Zase ty data, které jsou zatím, tak si můžete stáhnout, protože jsou to normálně open data, ale je to dobrý v tom, tady takovýhle nástroje jsou dobrý v tom, že vy se podíváte na v podstatě na jakýkoliv ty data a zjistíte tam nějaký prostě nějaké věci, co se tam staly, a potom teprve se můžete podívat do těch jednotlivých dat, jestli to dává smysl a můžete si to zkoumat dál. Takže tohle je ten jakoby začátek. Jo. A jak já vám ukážu ten Public Data Explorer, kolik toho má. Tady máte prostě Broadband Penetration in Europe, Economic and Social Statistics a tak dál, Cancer Cases in the US. Všechny tady tyhle věci můžete tady tímhle způsobem rozpohybovat a zjistit, co se dělo. Kolik mám času? 25 minut. Tohle je jenom taková vychytávka, pokud někdo dělá z vás politickou vědu, tak se můžete podívat, jakoby hledat si v tom, co říkali jednotliví ústavní činitelé v Americe o jednotlivých tématech. Takže já tady dám Sarah Palin, dám tady gay marriage. Jo, a vidíte prostě, můžete si jako porovnávat, co jednotliví ti státníci o jednotlivých věcech říkali, a dávám to poměrně rychle jakoby nějakou představu o tom, co říkají a co si myslí. A je to dobrý ve chvíli, kdy prostě si potřebujete udělat nějakou představu, spíš takovou kvalitativní, o tom, jaký jsou postoje jednotlivých těch lidí. Jo. Google News Timeline, něco podobného. Dost často potřebujete se podívat do toho, co se psalo o některé věci, jako je třeba Libie. Teďka nevím, to je zase... V jednotlivých dnech. A tohle vám to poměrně zjednoduší v tom, že prostě vidíte, co se psalo o Libii prostě v februari 19 a co předtím a tak dále, jakým způsobem se to měnilo, třeba to, o čem se psalo a tak dále. Jakoby pokud děláte nějakou
analýzu toho, jak se psalo o nějaké věci, což jsme docela často my na FSS dělali, tak tohle vám strašně moc pomůže, protože to nemusíte hledat jako přímo v Google, ale můžete to vidět jako jednotlivý ty články. Tady trošku odbočím. Nevím, jestli víte, co je Google Moderator, to je věc, která vám umožní, pokud máte třeba, pokud pořádáte nějakou konferenci, tak je to nástroj pro to, abyste si řekli, tak já chci dát lidem možnost navrhnout témata, které se na té konferenci budou říkat, nebo navrhnout otázky pro toho přednášejícího, který se budou jakoby říkat. A ti lidi, kteří to navrhují, tak zároveň můžou o jednotlivých těch otázkách hlasovat. A co se teďka děje prý v Egyptě, je to, že ty lidi prostě vzali tady tenhle nástroj a hlasují a navrhují věci, které možná do budoucna budou v ústavě na základě tady tohohle nástroje. To znamená, samozřejmě, že to není jako není to nic ústavního, není to nikde jako zapsaný, ale je to prostě na takový to první základní zjišťování, co vlastně lidi chtějí, aby v ústavě bylo, tak to může pomáhat i nějaký takovýhle nástroj. Určitě nástroj pro tohle nebyl nikdy udělaný, ale ty lidi prostě si k tomu takhle přistoupili a začali ho takhle používat. Tak. Similar images jsem ukazoval, takže asi nebudu dál. Google Earth Engine je zase něco, co pomáhá vizualizovat, to teďka asi nepojede, ale co pomáhá vizualizovat dopady na prostředí životní. A to tak, že vy prostě můžete se podívat přímo jako na zeměkouli a přes tu zeměkouli vám přes tu zeměkouli my vám ukážeme nějaký data, jako je třeba tady tohle je jak moc se těží v rámci Amazon, přesně, děkuju. Jak moc se těží prostě to dřevo. Děkuju. A zase jo, vidíte to prostě, zase kdyby jsme dali někam jenom ty data, jenom takovouhle prostě jakoby škaredou mapku oranžovo-zelenou, tak pravděpodobně se na to nikdo moc jako nebude dívat a maximálně se na to koukne jednou a konec. Takhle když vy máte možnost jakoby jít úplně do až sem a pak prostě se podívat na ten Amazon jakoby zblízka a říct si, aha, tak tohle je prostě, tady se těží víc, tady se těží míň, tak je to zase, jakoby dává to blíž normálním lidem data, které jsou sice k dispozici, ale na které by se normálně člověk nikdy nepodíval. Tak. No a co já teďka tak trochu jako říkám a co možná samozřejmě mě chytíte za nos, ale je, že internet začíná rozumět sám sobě. Že nevím, jak moc jste třeba kdy četli o semantickém webu a o tom, co chtěl udělat Negroponte, kdy Nicolas Negroponte je člověk, který si řekl, uděláme nějaký hypertextový prostor, dneska bychom tomu řekli internet nebo web, a ten bude jakoby rozumět sám sobě, protože kdykoliv vy tam něco napíšete, tak vy mu řeknete semanticky, co jednotlivé ty věci znamenají. To znamená, každý slovo bude jakoby označený a o každém slovu ten samotný ten internet bude vědět, že tohle je sloveso, tohle je nějaký člověk, prostě Tom Cruise, tak to bude označený jako, že tohle je člověk. A v podstatě jakoby bude to taková Wikipedie, ale s tím, že každý slovo bude jakoby rozkliknutelný. To znamená, jeho takovej sen byl udělat semantický web, který bude celý označkovaný od A až do Z a bude celý dávat smysl sám sobě. A tohle se mu nepodařilo, protože přišel jiný člověk, Tim Berners-Lee, a ten udělal něco mnohem jednoduššího a v jeho očích, v tom Negroponteho očích strašně primitivního. Dokonce i v tom Tima Berners-Lee očích strašně primitivního. A to je, že udělal prostě HTML a udělal nad tím web. A ten web v podstatě není nic jiného než text a tam je občas prostě někde označený, že tohle je odkaz někam.
a jak jsme si na začátku ukázali, tak je tam občas nějaký obrázek a tak dál. Ale v podstatě ten web jako není nic jiného než prostě jako text. Jo? Jediné, co se tom uděláte, je nějaká Wikipedia a tak. No a to samozřejmě strašně moc jako zklamalo všechny lidi kolem, protože všichni si tak představovali, jak to bude super, jak bude ten web jakoby taková jako, obrovská myslící záležitost, která bude rozumět sama sobě. No ale skoro 20 let poté se děje to, že ta technologie pokročila natolik a ten internet má natolik dat, že je možný jakoby i přesto, že to není označkovaný náma jako lidma, tak je možný rozumět tomu, co je v obsah webu. Jedna věc, co vlastně jste mě tady trošku jakoby tím dali nápovědu, je to, jak jsem říkal o té Fridě Kahlo, tak samozřejmě, že nikdo neřekl internetu ani Googleu, že tenhle obraz je od Fridy Kahlo a jmenuje se Frida Kahlo a někdo. Ale ten vyhledávač si to jakoby z toho vytáhl sám, protože viděl tady tenhle obraz a velmi podobný obrazy všude po internetu a vždycky u něho někde bylo napsaný Frida Kahlo. Takže on se naučil sám, z tohohle vyvodil, že prostě tohle bude asi obraz, který je od Fridy Kahlo a jmenuje se tak a tak. A v tu chvíli začíná dávat smysl, že jakoby začíná internet rozumět sám sobě, přestože jsme mu to vůbec neřekli. Jeden experiment, který jakoby to pro mě trošku začal, je Google Sets, kdy prostě někdo se rozhodl, že tak já třeba chci udělat příklad všech států v Evropě. Takže můžu samozřejmě jakoby si vyjet nějakou databázi všech států a tak dál, ale co já můžu udělat je, že já můžu říct Google, dát mu 5 příkladů, nebo třeba 4, a řekni mi všechny ostatní příklady, které ty víš. No. To znamená, že já dám Czech Republic, Slovakia, Austria, Poland a Hungary. A on automaticky, z toho, že já jsem mu neřekl, že tohle budou státy v Evropě. On automaticky podle toho, že já jsem zapsal nějakých 5 slov, tak on si řekl, aha, tak tohle bude asi, tam bude k tomu patřit i Německo, Francie, Itálie a tak dál, a tak dál, a tak dál. Ještě jsem mohl tady říct Crowset a měl bych tady v podstatě státy, už by mu došly jakoby státy v Evropě, tak by tady začal přidávat věci i ze zbytku světa. To samý bych mohl udělat Apple, a teďka Apple, Orange, pineapple a tak dál, a tak dál. A on by zjistil, že teda, že to budou všechny ovoce, všechno ovoce, ale kdybych dal Apple, Microsoft, IBM, tak mám Intel, Adobe, Novell, Cisco, Sun. To znamená, že on jakoby dokáže zjistit, že aha, tak tohle je sice Apple, ale tenhle Apple znamená něco jiného než tenhle Apple. Protože je tam kontext. To znamená, že ten systém prostě dokáže zjistit z toho kontextu, o čem vlastně se jedná a dokáže vygenerovat další příklady toho samého. Což je strašně, takhle je to jenom taková hříčka, ale ve finále to potom jako umožní, jak říkám, tomu webu, aby rozuměl sám sobě. Kde se to hodně hodí, je něco, zase další takový experiment, který mu říkáme Google Squared, kdy vy řeknete jenom Google, zjistí mi něco o... Co tady máme? Astronauti. Ne, astronomové, pardon. Já mu zadám jenom slovo astronomové a on mě vyjede. Jméno, obrázek, description, nationality, prostě všechny tady tyhle věci, které já bych mohl chtít a udělám mě z toho tabulku. A tohle není nic, co by mu do někoho někdo jako zadal, jo. Tohle je prostě něco, co on si třeba tady vidíte. A tohle on vyhodil z Wikipedie. Tohle vyhodil z freebase.com. Tohle zase Wikipedia a tak dále, a tak dále, jo. A já si tady můžu přidat třeba parents.
Tady toho moc nenašel, ale když si tady podívám, tak tady je, aha, to asi nebude ono. Tak jinak, co by se dalo? Year of Death. Tohle je správně třeba, jo. Ale já třeba můžu dát Czech Cities. Ostrava, Brno, Plzeň. A mám tady i jako, jaká je rozloha. Můžu zkusit dát population. Jo, a mám tam okamžitě od někud stáhnutý, kolik tam žije lidí. Jo, a zase to se všechno mám zdrojovaný a můžu jako zjistit, jestli to teda je pravda, nebo to není pravda a tak dále a tak dále. A tohle jsou třeba u těch českých věcí, tam je to, musíte si uvědomit, že to je optimalizované jakoby na angličtinu, to znamená, že pokud to je někde napsané v češtině, tak on si to nemůže vzít. Takže on poměrně z malého penza informací, který má v angličtině o českých městech, tak se dokázal tady tímhle způsobem jako vyzobat ty informace. Jo. Zase je důležité vědět, že tohle nikde není jakoby poskládaný jako databáze. To je věc, kterou on si sám teďka v tuto chvíli vytvořil. Tak. Je tady, jo, Roman Onderka. No. Tohle bylo asi náhodný, jo, ale může se to potom seřadit podle něčeho, jako v té tabulce, no. No a... Jo, aha, já jsem nepřihlásil, no. No a... Co... Tady tahle věc prostě... Vy můžete tohle využít ve chvíli, kdy jste v Google Docs a bohužel já se teďka nepřihlásím, protože si nepamatuju heslo vlastní. Ale když půjdete do Google Docs a uděláte si nový spreadsheet, to znamená novou tabulku, tak tam máte možnost prostě dát, jak jsou v Excelu takový ty věci typu jakože sečti tyhle různé věci, tyhle buňky a tak dál, tak vy tam můžete říct, že chcete, a nevím, zjistit, jaký je date of birth Abrahama Lincolna. A on půjde a úplně tím samým způsobem, jako jsme to teďka viděli v tom Google Square, tak on to prostě zjistí a dosadí vám to jako do té tabulky, jak to je. To znamená, vy třeba potom můžete mít seznam všech měst v České republice a v druhém sloupci máte tady tuhle funkci, která prostě ke každému tomu městu zjistí, kdo je tam zrovna teďka na radnici jako starosta, anebo kolik to má obyvatel. A tímhle způsobem můžete prostě místo toho, abyste si to zjišťovali sami a chodili po Wikipedii a tak můžete ten systém sám o sobě, aby vám to zjišťoval. A tohle je věc, která vám prostě třeba usnadní hodně práce. Tak. Tohle teda přeskočíme. Já bych teďka dal asi přestávku, krátkou, jo? Ne? Za 9 minut končíme. Aha, tak dobře, tak to teda prosvištíme. To jsem nečekal, si myslím, že tady budeme se nudit. Tak konec internetu. Proč říkám, že bude konec internetu, je... Vemte si třeba v roce 1980 něco, se furt mluvilo o digitálních technologiích. Všechno bylo digitální hodinky a tak dál a tak dál. Ve chvíli, kdy začalo v průběhu 90. let a dneska, už v podstatě je všechno digitální a jediný, o čem se bavíte, je, že když je něco teda analogový, tak je to super. Ale jakmile všechno začne být digitální, tak přestanete úplně na to digitální, prostě ztrácí smysl, protože všechno, co tady teďka je, tak kromě té flašky je prostě digitální. To znamená, že vy potom prostě přestanete takhle uvažovat a ta éra toho digitálního skončí, přestože je to všude. A to samé já si myslím, že se stane s internetem. Dneska, když používáte internet, tak pořád ještě
řeknete třeba, já se jdu podívat na internet. Jo? Nebo je prostě strašná sláva, když vy si nainstalujete domů internet. Nebo když prostě vaše rodiče prostě najednou začnou používat internet. Všechno je jakoby internet a jako je to něco, co je ještě pořád pro vás významný. Ve chvíli, kdy bude internet úplně ve všem, což už se začíná dít, že jo, máme mobily, na kterých je internet, máme počítače, na kterých je internet, máme tablety, na kterých je internet, a velmi brzo už vyjedou první auta, už teďka jsou auta, které mají IP adresy, na kterých je internet, ale velmi brzo už každý auto bude mít internet, a hodinky budou mít internet, ledničky budou mít internet, všechno bude mít internet, tak v tu chvíli prostě už to nebudete řešit, už nebudete říkat já jdu na internet, protože vy budete mít internet úplně všude. A tohle je dobrý si jakoby uvědomovat, protože v tu chvíli to úplně mění jakoby to, jakým způsobem s tím internetem nakládáte. Když bude všude a když k němu budete přistupovat i jinak, než že přijdete ke klávesnici a začnete do ní něco datlovat, tak si ho přestanete všímat a začnete ho používat v mnohem jako normálnějších záležitostech. A v tomhle je třeba experiment, kterýmu my říkáme Chrome OS, což je v podstatě počítač, na kterým není nic jiného než internet. A to pomocí toho, že prostě máte operační systém, který neumí nic jiného než spustit jakoby prohlížeč a rychle se připojit na internet. Co to znamená je, že my jako si myslíme, že dřív nebo později budete mít všechny své informace někde takzvaně v cloudu, my tomu říkáme cloud, protože to je někde něco, co vy nevidíte, nemáte to někde ve skřínce doma, ale je to někde tam venku a můžete k tomu přistoupit odkudkoliv. To znamená, že já třeba si řeknu, tady tahle prezentace je v cloudu, protože já jsem je měl nejdřív jenom tady na tomhle počítači, pak jsem zjistil, že se tady nepřipojím na internet, pak jsem zjistil, že se ten počítač nepřipojí na ty projektory, tak jsem tu prezentaci dal na internet a podíval a už jsem tu samou prezentaci už ji můžu prostě prezentovat odsud. To je ta síla toho cloudu, že nejsem prostě teďka bych tady lítal, že ho, s USB klíč, teda s USB věcma a začal to tady nějak rvát prostě do toho počítače, asi by to nebylo úplně ideální. Takže když se vrátím k tomu, jakoby co to znamená je, že máte všechno dostupné odkudkoliv, kdykoliv a já jsem si tu prezentaci dělal ve vlaku, když poběžím semka a chci vědět, chci vědět ano, co budu říkat třeba, tak místo toho, abych vytahoval notebook za běhu, tak si vytáhnu svůj mobil a podívám se na to z mobilu a tak dál. To znamená, že je něco, čemu se říká konvergence, a to znamená, že spousta lidí si myslelo, že jakmile, jak bude pořád technika se vylepšovat a vylepšovat, tak budeme mít jenom jednu věc doma. To znamená, že já třeba, všichni si mysleli, že my máme teďka telefon a pak máme taky televizi a máme, rádio a tak dál a tak dál. A všichni si mysleli, že jako prostě dřív nebo později, někdy na začátku roku 2000, že dřív nebo později prostě já budu mít jednu krabičku a v té bude televize, rádio, internet a tak dále a tak dále a tak dále. Jenže to samozřejmě nefungovalo, jestli víte, tak spousta těch věcí, které se snažili být takovýto všechno, tak dřív nebo později prostě přestalo fungovat, protože to bylo strašně těžké jakoby na té jedné věci se dívat na internet a zároveň sledovat televizi a zároveň dělat s rádiem a tak. Ve chvíli, kdy máte cloud, kdy máte všechno někde tam venku, tak nepotřebujete jednu věc, ale můžete mít těch věcí víc, tak jak je to úplně normální. To znamená, že můžete mít telefon, který třeba ani nemá takhle velký displej, má klidně menší, ale jde o to, že vy se z něho podíváte na cokoliv, co jste nahráli na svým počítači a když zjistíte, že vám někdo na mail nahrál nebo poslal YouTube video, tak se nebudete dívat tady na tohle, ale prostě podíváte se na televizi a protože ten mail budete mít v cloudu, tak se podíváte na to samý video, který vám teďka přišlo do
do mobilu, se podíváte pořádně na televizi a uvidíte ho pořádně. Takže jakoby tohle pro nás znamená cloud. A teďka tohle možná někdo spouštět. To, že máte mobil a to, že do něho můžete diktovat a že můžete jako ťukat a zjistit, co je tady tohle za věc, kterou jsem si právě fotil, tak znamená, že že spoustu věcí můžete dělat mnohem normálněji, nemusíte prostě, když jdete na internet, tak nemusíte běžet k počítači, ale pokud vám stačí jenom si zjistit nějakou informaci, tak prostě si kliknete nebo si jakoby řeknete do toho mobilu, kde je ta katedra a tak dál. No a to je všechno, co jsem chtěla říct. Nějak jsem to zrychlil, ale říká jsem, jenom to teda zhrnu, co jsem řekl. Takže na začátku jsem mluvil o tom, že informace je čím dál víc, každých 2 dny vygenerujeme těch 5 exabajtů dat. Řekl jsem, proč to tak je, protože dneska každý si může nahrát na YouTube video, který má obsahově strašně moc dat a je to strašně jednoduchý. Řekl jsem co to je Digital Humanities a ukázal jsem vám všechny ty věci, jako je analýza toho, co se psalo v jednotlivých letech v knihách, co se vyhledává, flu trends a tak dál a tak dál. No a na konci jsem se snažil nějak jako dát dohromady to, co si myslím, že se bude dít v následujících letech kolem internetu a kolem toho, jak ho budete používat. Takže já tady budu ještě nějakou dobu, kdybyste měli otázky, a jinak děkuju za pozornost a naschledanou.